Tady by museli stát policajti. Oni tady to rozestřívají. A nebo nevím, jestli tady už, ale když se to posunovali ty kamery, ten most a přes ten most, a oni se tady avřili. Když byli za tím mostem, tak tam byli i s Leškem, ty měřili, tak ty tam nikdy ne. Tak by oddělali, ale oni se vystavovali. Byli tady, myslím, no tady, ale oni dávali chvíli i přes ten most. Jo no. Jdeme do pravička, jedeme. Pojďme žít, no. No jinak je zklamal, jako. Je to? V jednu šel. Ty vole, tak... No to je jedno. Já řeknu ty barbře. Ale to byl nejkrutší skloní, který jsme kdy měli. Ne, ten byl tak krutý, úplně jak to... Ty jsi pak pustil víc, Kuby, Vole, tady je to dobrý, vole, tady je to dobrý. Kuby, jak to bylo vlastně hlavně úplně si zapálil ty krabice. Všechny. Zaraz ne? Zaraz ani jednu. Nejdřív jsem pustil jednu, No. počkal jsem pár vteřin, No. doprava teda, jo, doprava. a pak jsem zapálil druhou, Aha. pak jsem zapálil tu, jak kdyby tu třetí, tu poslední velkou, Takže on kdy ti tam dával tu malou. a pak jsem pak jsem možná tu malou. Nakonec? Jo. To v jednu chvíli začal svět úplně brutálně rychle, bylo. To bylo dobré. To on dával na Facebooku. A Barbara dělala na to. Barbara tam byla taky? Co? Barbara byli doma, že byli zrovna na terase. No, neviděl jsem. Já si pamatuju, jak za mnou se teda přišlo. Jo. Ježišmarja, to lítá strašně blízko, nemůže se nám něco stát. Jo. Dobrý, jo. My jsme s Inkem byli nejšťastnější, když jsme naházeli čerčů. Já jsem si koupil v Globusu tu římskou svíci a mě nepálila, vole, tak jsem už vyhodil do bazénu, vole, aby to nezačalo střelit z toho dinozaura. Jasně, vole. Proč se hodit do mokrý trávy, vole, ten bazén. Tak a kdyby to začalo To je střílet. že by ta stará střešek, víš, co tam mám, Veroňku, že by začala hodit, jo. Takže tam se nedostaneme, Kuby, tak jeď rovno. Nevím ještě pokud dál. No, tady bychom měli doprava, to je tam v těch barách. Obě, za tím autobusem. Jo, to je tady tahle ulice, Jo, tady tahle. Kde? U nás? Zase úplně pamatuješ si ho na vlkových narozkách, když na Radkař val 7? Tak zase tak byl, ale byl otravnej. On za mnou furt chodil, já jsem kamkoliv šel. A on šel tam a tam. Co to piješ? Říkám, že to obě, tak Longer by mám se na převadě, že když zpátky a furt půjdem na panák a furt mě tahal, ale já už jsem fakt z něj byl nemocnej, jo. A potom... To dělá na každý akci, ne? No, ale jenom jsem to říkal, Longer, už jsi otravnej, jak když říkal s Radkovi 7. Teď se koukal těma očima, jako on jako nic nedělal, ale prostě byl otravnej, úplně neskutečný. No a pak právě odcházeli a Anička brečela. Právě, a já říkám, Longer zrovna začal svířet a já říkám, když jste se pohádali a on, ne. A pak on mě to říkal, no ona teďka, když se napije, tak většinou brečí je citlivá, že prostě začali zničovat nic brečet. A oni odcházeli asi 15, oni odcházeli 15 minut, ona seděla na schodech a brečela. Stoupla si a něco řekla ale, a já jsem začal dělat aleluja, tak úplně mě dala hlavu, já jsem měl úplně mokrý rukav, potom Longer stál. Já říkám, všude, Hošku, ty jsi tak hodnej, ty jsi mě zaspíval, mě nikdo nespíval. Dělej běž za Longerem a on ti večer vyspíval, ne, to by Longer pro mě nikdy neudělal, ty jsi tak hodnej a já si tomu vám říkám, že jsi neudělal, když je to v pohodě, ty jsi tak hodnej, ty jsi mě zaspíval, nikdo mě nespíval. Říkám, tak fajn, tak jsme se posunuli před dům a tam jsem pokračoval. Aspoň si myslím. Longer. Tady bydlí, no. Longer, Slásko, pojď, ujede nám rok. Až tu další to bylo, promiň, Kuby. Jo, to by tam to projdeš, aj tady to, ale to asi, ne. Jo. Je to pár zpátky jsme strávili v rozjezdu Silvestra. Tady doprava to šlo projet, ale nevím jestli. Ale kam máš? Vypadá, že až tam 5 let zpátky, já, Kuba, Serka.